Prezentace staveb firmy Stavební mechanizace VM SRO. Tento krátký dokument slouží jako prezentace některých druhů staveb, které společnost Stavební mechanizace VM SRO provedla v uplynulém období. Odstraňování povodňových škod obec Mořkov. V současné době probíhají práce na odstraňování povodňových škod v obci Mořkov. Součástí opravy je výstavba břehového opevnění, oprava mostu a celková úprava Králova potoku. Ochranná hráz Juřinka. Další vodohospodářskou stavbou probíhající v současné době je druhá etapa výstavby ochranné hráze Juřinka. Provádí se hutnění podloží hráze. Součástí výstavby je i přeložka vodovodního, plynového a kanalizačního potrubí. Tato stavba navazuje na hotovou ochrannou hráz Juřinka, první etapa, která slouží občanům již déle než 3 roky. Nádrž na toku Pastevník. Jiným protipovodňovým opatřením je výstavba nádrže na toku Pastevník. Jedná se o stavbu zachycující dešťové vody. Výstavba kanalizace a čističky odpadních vod obec Bystřička. Rozsáhlou zakázku realizuje firma v obci Bystřička. Jedná se o výstavbu čističky odpadních vod, sedimentační a usazovací nádrže a o výstavbu kanalizačního řádu v délce 7800 metrů. Revitalizace rybníčku, areál bývalých kasáren Valašské Meziříčí. Firma realizuje také ekologické stavby, jako například revitalizaci rybníčku v areálu bývalých Valašsko-Meziříčských kasáren. Stavby vyžadují citlivý přístup k přírodě a tvůrčího ducha při jejich provádění. Supermarket Tesco Valašské Meziříčí. Firma se podílela na výstavbě supermarketu Tesco ve Valašském Meziříčí, a to založením stavby, veškerými dopravními stavbami včetně cyklostezky a chodníkových těles, příjezdových komunikací, kruhových objezdů a vybudováním kruhového objezdu na silnici 1/57. Supermarket Lidl Valašské Meziříčí. Dalším ze supermarketů, na jehož stavbě se společnost Stavební mechanizace VM podílela, je supermarket Lidl. Firma prováděla založení stavby, kompletní inženýrské sítě, vodovod a kanalizaci. Realizovány byly veškeré dopravní stavby, napojení ze silnice 1/57, rozlehlé parkoviště a venkovní osvětlení. Výstavba chodníků a dešťové kanalizace obec Bystřička. V uplynulém období provedla firma výstavbu chodníků a dešťové kanalizace v obci Bystřička v celkové délce 3500 metrů. Součástí stavby jsou i autobusové zastávky a most pro pěší. Výrobní areál SIE Valašské Meziříčí Lešná. Firma Stavební mechanizace VM se v uplynulých letech podílela na výstavbě výrobního areálu společnosti SIE. V tomto závodě firma prováděla inženýrské sítě, dopravní stavby a byla vyšším dodavatelem výstavby areálu firmy SIE Žomar a přístavby závodu SIE Plasty. Čerpací stanice Valašské Meziříčí Poličná. Jednou z prvních staveb, kterou společnost Stavební mechanizace VM realizovala, byla výstavba čerpací stanice pohonných hmot Kafro ve Valašské Meziříčí Poličné. Výstavba sportovních areálů tenisový kurt Lhota u Choryně.
Pro firmu méně významnou, ale pro obec velmi potřebnou je výstavba sportovních areálů. Tento kurt postavila společnost Stavební mechanizace VM pro sportovce v obci Lhota u Choryně. Jedná se o víceúčelové antukové hřiště doplněné večerním osvětlením. Sanace sváženin, Velká Lhota, lokalita Darebňa. Po katastrofálních povodních v roce 1997 byla oblast Valašska poznamenána rozsáhlými sesuvy půdy. Firma Stavební mechanizace VM v období po roce 1997 prováděla několik desítek sanací sváženin. Rozsahem největší sanovaný sesuv byl v lokalitě Darebňa na Velké Lhotě. Sváženina má zde plochu téměř 6 hektarů, jednalo se tak o jednu z největších sváženin v Evropě. Při sanování tak obrovské části svahu bylo použito zcela ojedinělé řešení, kotvení horizontálních odvodňovacích vrtů do gabionové stěny a zpevnění koryta vodoteče gabiony a renomatracemi. Tím se podařilo sváženinu zcela sanovat a již 10 let neohrožuje vodní dílo přehrady Bystřička.